Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Finger. Martin Finger, český herec, ale taky autor, že jo? Režisér. To bylo dávno. To bylo dávno. My tady máme mistry světa dneska, nenechte se rušit, oni jsou takový... Dáte si? Dík. No tak dobře, já si to s váma dojím, ten můj, no. Ale je to dobrý? Jo, je to velmi čerstvý. Jo, jo. Zajímáte se o ty vodní sporty? Zas až tolik ne. Já taky ne, no. To si pustíte v televizi, furt se to šplouchá, nevíte, kde je kdo. Teď tam ty branky, ale je to stejný. A nepřehledný, to nevíte, které je které. No, přesně. A naživo, jako tam chodí, to už vůbec ne, tam fouká. Naživo, no tam je zima u vody jako prase. To vůbec ne, ale takhle jsem rád kluky viděl a já jsou taky mistři světa a ani jsem se radši neptal, kolik jich závodí, no ale hlavně, že vyhráli. Tože já mám rád lidi, co se snaží a nejsou líní. A to já taky, no. Pardon, kolik bylo závodníků tam, chlapíci? 105, myslím. 105? To je dobrý už, ale. No, říká to on, ne? Ale jo, no, to je pěkný, to je slušně myslel. No a prosím vás, vy teďko hrajete, my se tady na to podíváme v tom zahradnictví, že jo? Jo, jo. Jasné, nenechte se rušit, to dneska je takový už předvolební jako dort tady, nebo jak bychom to nazvali. To je z toho ukázka, že jo? Tohle je začátek konce hrůzovlády. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3. No. Promiň. Už jsem třeba. Jelmo? No tak to je teď čerstvý. Mm-hmm. To je poslední role vaše? To jsem ještě neviděl. To ne. Ne? Jo, vy jste hrál Beneše přece taky. Předtím a ještě toho Beneše. Skandálního, vy jste tam byl nahej. Úplně, no. Nahej Beneš? Mm-hmm. A oni vás vybírali podle figury na tom? Já myslím, že podle té ochoty se svlíknou asi. Jo, mě nevolali teda. Vědí, že nejsem žádná Dorota, hele. Asi tam byly potom ještě nějaký jiný parametry, já nevím, no. Já bych dělal nahýho, ale Masaryka, Beneše, ne. Já k němu mám výhrady. Jo. A Masaryka bych jim šlehnul nahej, no. Ne, je to nepříjemný hrát nahej. No to rozhodně, to já jsem si to neužíval. Je to hnusný, ne. Ale prostě jsem to, měl jsem to mockrát na jevišti, takže když tam potom najednou byla jenom jedna kamera, tak mě to za stolik. Vy jste hrál v komedii, že jo? Mm. Tam se hodně hrálo nahý, ne? Tam se hodně svlíkalo, no. To bylo za Pařížska. Mm-hmm. No já ho měl rád, on byl démonický. Jo, jo, jo. A to divadlo bylo taky vždycky takový démon, ale hodně nahoty tam bylo. Bylo tam, no jako hodně. Nebo nahoty, řekl hodně, ne, ale bylo to takový... Bylo, no. No takový pařížskovský, no. A bylo to hlavně prostě strašně blízko. Když jsme třeba některé představení hráli na jevišti, tak taky jsem tam v jednom hrál zase nahej, půlku jsem teda odseděl v gauči takhle nahej. A když jsem ale přicházel před ty lidi, protože tam se nezjevíte jen tak, že? Ano, no. A tak jsem šel a prostě byl jsem takhle půl metru od nich, tak to mi nebylo dobře, no. No, to už musíte jít hlava, ne hlava, jako. Myslet na něco jiného v té chvíli. A myslet si, že máte třeba kraťasy. Ne, ale tak já jsem chvíli divadlo ještě nezažil a doufám, že už mě to nepotká, ale to je určitý psychologický nárok, že jo? A nebo vy jste měl tam v tom divadle, v té komedii, museli být i s partnerkama takový scény. Tam byli? To bylo vždycky takový expresivní byli, no. A kách. Jako... My jsme se jí navzájem tak překvapovali, že třeba když jsme zkoušeli Utrpení knížete Štrenohocha, tak jsem hrál toho Štrenohocha a teďka vlastně tam byla scéna na konci, jak on tak jako
kopuluje s tou mrtvou Helgou, že jo? Jo, takovýhle jste měl, jo. Tak, my jsme to nenapsali, že jo, ale... Já o tom slyším dokonce poprvé. No a... Kopuloval s mrtvou Helgou. A užíval si to hodně a oni mě překvapili, že prostě tu herečku Ivanku Uhlířovou... Tu mám moc rád. ...na generálce. Do té doby to nebylo a já jsem si pořád říkal, jak to budu jako dělat, aby to nebylo trapný, že jo. Tak jsem se tam snažil něco dělat, ale říkal jsem, to pořád není, ona byla oblečená. No a ihle na generálce najednou já přijdu, nečekal jsem to, ona tam úplně nahá. Ivanka Uhlířová. A v té chvíli, od té chvíle už jsem prostě věděl, jak to mám hrát. A vy tomu říkáte hrát, jo? Je pravda, že tady jsem si to víc užíval, než hrál. Ale a ona hrála tu mrtvou Helgu? No, oni to hráli ještě s Vandou Hübnerovou, oni se vlastně takhle střídali. Ona byla mrtvá a Vanda Hübnerová jakoby žila. Ale to je hrozný, když řeknete herečce, hraješ postavu, ta je mrtvá, ale je naha. No. To jsou dvě hrůzy pro herečku. Ale asi nás tam taky vybírali, že jsme byli, ona se tomu moc nebránila, Ivanka, myslím. Jo, ona to považovala za takový avantgardní asi. Asi jo, no. Jo, ale tak vy máte takový nezvyklý zkušenosti. To je vidět, že ta vaše kariéra jde úplně jinýma cestama. U divadla třeba. No. Já, můj vrchol byl nějaký kraťasy, no. Jo. No a vy teďko hrajete v Činohráku, že jo? A kde ještě? Teď v Činohrním studiu v Ústí, kde jsem taky... Jo, v Ústí, tam jste kdysi. Kdysi jsem tam byl, tak teď jsem tam obnovil jako hostování, aspoň v jedné roli, no. Co uděláte vy, když si potřebujete pořádně odpočnout? No, mám to jako Ondřej, poslouchám. Jo, jste si mohli spolu někam vyrazit. No ale koho bychom poslouchali, že jo? No, to by byl ten váš nervák. Jestli najdete někoho třetího. Vy jste taky poslouchací typ? Jo, to záleží na hladině alkoholu a jiných prostě věcí kolem, co se děje, ale spíš radši poslouchám, než bych jako chrlil ty věci. No. To máme tajle. No. Ale to a když už jsem hodně unavený, tak aspoň, aby to vypadalo třeba, že poslouchám, no. Že už pak už ani neposlouchám. Jo, jo. A umíte to dělat, to, že posloucháte? Já to zkouším. No, ale strašně se za to stydím potom. Jakmile v té chvíli, jakmile to nastane a když prostě přijde ta situace, že ten člověk mě absolutně ale nebaví, tak a já nejsem schopen prostě mu to říct hned, jako rovnou, tak jako chvíli prostě tak ale koukám, na mě to hned poznají. No, jo? No, já dělám vždycky, ale já mám strach, že tebe to nezajímá. Mám strach, že taky. A v té chvíli by ten člověk přece měl třeba přestat mluvit, ne? No, a já lžu se, říkám, nezajímá. No, no. A hned si říkám, a teď dostaneš za trest další porci. To mám přesně, no. A nejhorší je potom třeba přijde to, že pak jako člověk musí na záchod a strašně dlouho se tam nedostane, ale zase to dobrá výmluva potom, že promiň, já už jako fakt musím a už to držím strašně dlouho, no. No, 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 ale no tak to jsou tyhle typy, co mluví. Ale on si počká u záchodu většinou ten člověk, já jsem to ještě nedopověděl. No, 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 no. A nebo řekne, ještě mám rád, když mi řekne na začátku, to se ti bude líbit. No, jasně. Si vždycky říkám, jak ty to můžeš, ty vole, vědět. Jo, anebo říká, a chytá přitom za ruku, pojď sem, tohle je pro tebe. Jo, a teď už jenom ta první věta je, to jsme byli v Bohumíně. To bude dlouhý, jasně. A teď vás ještě drží, já dělám, že jsem šťastný, že se jako držíme, znáte? No, no, jasně. No. A když už konečně teda mě třeba něčím inspiruje, že prostě chci, takže se nadechnu a řeknu, no to se mi taky stalo, my jsme jeli, jo já vím, jo, to my jsme taky jeli tenkrát. A já si říkám, tak jako co tady dělám, no tak no a to já ani poslouchám. Neřeknu, to se mi stalo a dělám jenom, to je fantastické. Jo, radši jo. No protože se bojím, že když začnu, že mu zase něco připomenu. Ale oni si připomenou úplně vším. No právě, no, to řeknete, já jsem jel, on řekl, já jel vlakem taky. No právě. A už je vagón a že tam byly záclony a to a teď má pocit, že je mistr vyprávění, že jo, a on hodinu popisuje jenom tu cestu. No a když pak řeknu, já už fakt musím spěchám, to já taky, člověk, já spěchám strašně. Ale pozor, to je jenom s chlapama, s ženama to mám jinak. Jak? To vy to nemáte jinak, že? No určitě jinak, ale... No taky. To já taky, tady řekne vlak a řeknu, to je zajímavý, kam jste jela, jako to je, tam je to úplně jo, jiný rozpoložení, takhle je to opačně, no, tam... A nebo že bych řekl, no jo, tak to je fantastický a mlčel bych to, ne, to se snažím být jako aktivní. Jo, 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 aby se člověk... Chvílema se teda nejsem schopný soustředit na to, co říká, ale nevadí mě to tak. Že s ženskou není taková nuda jako s chlapem. Vůbec ne, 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 tam je to prostě úplně nádherné. S chlapem to může být zabijácký. Jako ale... s ženskou na to nepotřebujete vůbec ani třeba ten alkohol nebo tak. No, a dokonce může i plácat z cesty, když je pěkná. Přesně.
Přesně. Tak je docela pěkný, že to jako není tak pevný furt jako, i když mi to tou hlavou bleskne, že to jsou strašný kraviny, tak já vím, říkám blažený, si, nepovyšuj se, no, si vždycky říkám. Přesně. Nemusí každý furt mluvit takhle, je to hezký, že to je taková imprese, no. A naopak se mi líbí hledat tom smysl. Stačí, když je veselá, že jo? A hlavně ten člověk, jako při tom rozhovoru si pořád jako říkáte, že ten rozhovor ještě někam potom, že jo? No, neříkám, a stačí se zasmět, jak si neříkám, ona je kultivovaná. Hmm. Se smějem mým řečem, že jo? A... Jo, takhle ještě to máte, jo. To vy nemáte? Ne, já se snažím, já ani nevím, jak to dělám. Nevím. No takhle, tak když jste mluvil naposled s nějakou Naposled s nějakou ženou? S nějakou ženou, takhle, že byste jako zkusil bavit. Nevím, jo, jakože bavit. No, že jste si povídali a... No, asi třeba předevčírem, včera, no. A jak to dopadlo? Dobře. Jo. Jako byla spokojená? Byla moc spokojená. No. A jak se to pozná, že moc? Jako ještě volala? No. Jo. Mm. Ještě jednou, Martine, moc díky. A zase někdy, no. Jo? A to jsi viděl poprvé předevčíře? Honzo. Ne, počkejte, to mě zaskočilo. Já vždycky... Mě vždycky hrozně... Vždycky nejvíc rozruší, když mám pocit, že někdo dosahuje daleko snáž výsledků než já, s menší námahou a lepších výsledků. No tak, já jsem nějak prožil pubertu, byl jsem úplně strašně stydlivý, takže to no, se to možná... Pubertě, jsem, nemluvte. No, ale potom mi později to pořád mě ještě pronásledovalo a já si myslím, jako, že se mnou nemůžete měřit v tom, jak jsem prostě byl stydlivý, jak mi to nešlo. A teprve teďka... Počkejte, ale být stydlivý není takový malér. Jo. Vy jste byl stydlivý, jako jste se stydlil. No, ale jako do ničeho jsem se prostě jako kvůli tomu nepustil. No dobře, no ale tak to u stydlí ne normální. No, no. On se furt stydí a pak jde domů. Protože se stydí a domů se nestydí jít, no, tak jde domů. No, to ne, to já byl hrozně vtipný, zábavný. Ale já byl jak rádio, a pak odešli s někým jiným, ale... No, ale o tom mluvím. No, já tam zůstal s tou svou vtipnou stanicí. Tak to jsem měl něco podobného. Podobný, no. Mm. A tam seděl Nekňuba, byl sticha a pak byl a ona šla. No. A já... Jenže pak jsem se taky jako někdy zpětně dozvěděl, že a to už bylo třeba po letech potom, jo, když už to nebylo tak... Prdele, já nemůžu už ani nabrat žrádlo. On je to strašně rozňahňaný, to nejde... Se to rozehřálo od těch světel. Ne, promiňte, abyste říkal zajímavou věc, něco se vám nedařilo, to rád poslouchám. Až po letech mi prostě jako ta žena řekla, ale já jsem tenkrát chtěla odejít s tebou. A to oni říkají, že jo? No. Ne, já, ona, to říkají taky, tenkrát se sem měl. Vy mi berete poslední iluze, který mi jako zbyly, jako stejně. No to ne, oni teď berou fotky a říkají, ty jsi byl hezký. No říkám, jděte do hajzlu, se vám líbím teď. Co se vám měl líbit? Teď jsou dojatý, že jste byl mladý, no to ti to sluší, no prostě. Ono to, ale tak na druhou stranu, ty stydlivý někdy ženy přitahujou. Stejně jako zraněný jsem si všiml. Jo, jako... Já to jednou zkoušel, jsem jako kulhal, ale nic, ale... Předtím jsem byl na Silvestru, tam byl jeden, který kulhal a oni a všechny ty ženský začali obletovat. Taky mi jedna řekla, tobě to tak jako sluší, ty máš takový nějaký utrpení teďka asi, víš? Jsem říkal, no tak trápí mě něco. Říkal, to strašně ti to sluší, to bys měl mít furt tohle. Vám řekla, jo. Mm. Já první to ti sluší si vůbec nepamatuju. Ne, tak ale je to zajímavý. A potom teda, teď jak jste popisoval, tak se daří, když ještě volá děkuje, tak to je paráda, no. No ještě, abych prostě zklamával nebo něco. No, a jenom řečma to zmládnete, jo. Honzo. No ne, já myslím, jestli máte hudební nástroj nebo něco ještě. Pak ne, jsou řečma. Takový ty, pak řečma. Jsou takový ty... Řečma. Ty jsem vždycky litoval, že doma vytáhne flétnu, no tak to jsou... Jsou takový trosečníci, ale... Ty holky to pak vyprávě a můžou se umlátit smíchy, že doma... Tak
Tak pouští se nějaká muzika třeba na baru, tak se dozvíte navzájem, co máte tak jako rádi. A... No tak já na baru byl, to mě nemusíte takhle vysvětlovat. Ne, ale myslím, že my můžeme třeba v tom divadle si sami vždycky tam, že jo, nacvakat ty písničky. A... Jo, tak ne, rád si to tam to. A takže tak přes tohle se taky prostě to splynutí těch duší může nastat někdy? No tak... Může to, ale mě právě zajímalo, když říkáte, že jste takový stydlivý, tak toho jste se zbavil pěkně. Hrajete nahej, ale to je, tady ta volá, že tam, dobrý. Já bych se tam nikdy neprodukoval sám za sebe nahej. No, tak to ne, to byste postavu. Musel být jako... Tak mám takový kamarády, který prostě, když přichází ten vrchol večírku, tak prostě jdou šaty dolů, ale pravidelně, jiný. No. Ale vždy... To je něco jiného. Pokud je to spojený s alkoholem, to je taková obsese. No. To jsou prdeláči tohle, to je... To je jiná kategorie. Těm už je pak jedno, co se děje, musí jít dolů za drama. A je jedno, jestli tam jsou holky nebo jim kluci. Ne, jim prostě... jde o ten zadek ven, no, no. Se musí větrat. Martin Finger.